Dobrý den, vážení zákazníci. V letošním roce pro vás připravujeme velkou zahradnickou olympiádu. No a aby jsme se na podzim všichni zdárně sešli, je třeba se na tuto olympiádu průběžně připravovat. A k tomu slouží zase kvalifikace. A na zase kvalifikaci, abyste se správně nominovali a kvalifikovali, musíte trénovat. A součástí tohoto tréninku je náš nový pořad Inspiromat, který vám pomůže celý rok se na tuto olympiádu připravovat, tak aby jsme se na podzim všichni sešli. Jak často se s Inspiromatem budete setkávat? Byli bychom rádi, kdyby aspoň jednou měsíčně. Jak dlouho to bude trvat? Kratičkých 5 minut. Déle ne. Co uvítáme? Jakoukoliv vaši inspiraci? Úspěch, který se vám povedl na vaší prodejně? No a samozřejmě, nebojte se, máme pro vás spoustu zajímavých tipů. No a co vás čeká v dnešním prvním díle? Výsev a množení. S množením máme u nás na firmě bohaté zkušenosti. A proto jsme si dovolili pro vás připravit tento kratičký inspiromat. Tak, aby nám semínka dobře rostla. Víš, Zuzko? No. Tak je třeba vždycky použít kvalitní substráty sedlí. Dneska jich na trhu několik. Ať už propařovaný, supresivní, anebo substrát z gramoflou, který má skvělou strukturu, je tam přidaný perlit a výborně semínka vám v něm klíčí. A pokud nemáte kvalitní substrát, tak je dobré využít výhod přípravku Previkur Energy. Pro přesazování rostlin je ideální po přesazení substrát právě Previkurem zalít, tak, aby vám rostlinky nepadaly a krásně narostly. Co ještě pro semínka, aby zdárně rostla, můžeme udělat? Samozřejmě vybrat to kvalitní semeno. Kvalitní semeno, to je základ úspěchu. A proto máme v sortimentu nejenom semínka Rosteto, ale i semínka ze sema, anebo dobrá semena. No a co dál? V našem inspiromatu dneska si řekneme. Řekneme si třeba to, jak fungují mykorizní houby. Mykorizní houby, to je speciální druh hub, který vlastně kooperuje s rostlinami. Takže vy, když doma přesadíte malé drobné sazeničky do kontejneru, je dobré přidat mykorizní houby. Oni se naváží na kořenový systém rostliny a začnou jí postupně dodávat živiny z okolního prostředí. A tím, jak malá rostlinka roste, zvětšuje se její kořenový systém, rostou s ní i tyto mykorizní houby. A vy, když pak sázíte rostliny do skleníku, tak už máte krásnou, bohatou sazenici s obrovským kořenovým systémem, který, když pak zasadíte do zeminy, okamžitě začne rostlinám dodávat živiny a kytky daleko víc rostou. Díky mykorizním houbám je ověřeno, že třeba mají výsledné produkty více vitamínů, více prospěšných látek a rostliny netrpí stresem. Řeknete si stres. Ano, i u rostlin může nastat stres, nevyrovnaná zálivka, nedostatek některých živin, nebo třeba krátký přísušek, nebo úpal. To všechno jsou aspekty, které na rostliny fungují a vyvolávají stres. Pro dobrou výživu vašich mladých sazenic je ideální používat stimulátory růstu s humátem. Ať už stimulátor Rosteto, anebo lignohumát. Tyto přípravky obsahují huminové kyseliny, které aktivně podporují život rostliny a snaží se vybudit rostlinu k většímu příjmu živin. A když je spojíte právě s mykorizními houbama, tak efekt nových, mladých, zdravých sazenic je obrovský. No a samozřejmě před pěstování se musí někde uskutečňovat. Kelímky od jogurtů, anebo ošklivé kontejnery už jsou dávno za námi. Dneska i před pěstování můžeme udělat. Před pěstování a jarní pěstování většinou provádíme v bytě, protože ve skleníku je ještě pěkná zima. A proto je dobré využít tento přesazovací pěstební stůl
kde vlastně nasypu jenom substrát, nemám nikde doma žádný nepořádek, nakontejneruju, nahrnkuju a pokračuju v předpěstování. Protože předpěstováváme doma, tak naše malé sazeničky mohou být i v pěkném interiérovém minipařeništi, které je kvalitní, z kvalitního materiálu a vydrží vám opravdu roky. No a řekněme si na rovinu, není tohleto lepší než jogurtový kelímek za oknem? No a pro ty zahrádkáře, kteří přepěstovávají opravdu velké množství zelenic, máme taky volbu. A to je toto velké předpěstovací minipařeniště, které je opatřeno zase větracími otvory, kvalitním předpěstovacím stolem, který má v nohách díry, takže je dobré si pod něj dát podmisku, aby převitečná voda odtékla do podmisky. No a hlavně máte obrovský prostor na jednom místě, kde si můžete připravit kompletní sazenice na celou jarní sezónu. No a když sazenice vyndáte, máte ideální materiál, ideální výrobek pro pěstování třeba bylinek. Kdy přes tenhle ten poklop se vám žádná mšice na bylinky nedostane. No a to je vlastně závěr dnešního Inspiromatu věnovaného výsevům a množení. Děkujeme za pozornost a těšíme se na další díl.